Česka s nádherným datem, a to 1. června je Mezinárodní den dětí, a proto jsme si dnes pozvali naprosto výjimečného hosta. Je tu s námi Michal Nesvadba, dobrý den. Dobrý den. Krásné ráno, vy jste cestou k nám ztratil hlas. Já jsem ztratil hlas, doufám, že nebude žádný hlasování, to bych nikomu teda ho nedal. Ale teď ještě mě slyšíte docela dobře, před chvíli se mi zdálo, že nepromluvím ani slovo. Takhle to zní docela fajn. Pojďme toho rychle využít, že to ještě jde. Nějaké oslavy doma chystáte, přece jenom dítko školou povinné, tak... No, moje dítko školou povinné už je 14-leté. Takže by asi nejspíš řekl tatínku, co blbneš, jo? Ale takové ty oslavy, které se jako týkají Mezinárodního dne dětí, ty já mám spojené s dětma, a to znamená výjezd právě z domova za dětma někam, kam mě teda odvede cesta má. No, my jsme si tady říkali právě už ráno, že pravděpodobně 1. červen je pro vás už dlouhá léta pracovním dnem, a to velmi. A to velmi, a proto ten hlas nemám, protože to krásné počasí a pak skočíte do auta, kde máte klimatizaci a děláte velkou chybu. To je zajímavé, že se člověk neponaučil za tu dobu. Jasně, jasně. Jinak vy jste si sám ke dní dětí dárek nadělil, právě dneska začíná předprodej na jednu vaši velkolepou prosincovou show. To si ještě probereme všechno, jenom připomínáme, že naším hostem dnes na Frekvenci jedna je Michal Nesvadba. Pojďme takový rychlý sled otázek na start. Nejoblíbenější vaše rekvizita? Rekvizita je samolepící páska, bez toho to vůbec nejde. Kolik bylo Františků? Kolik bylo Františků jako vůbec? Vystřídal se v televizi, no určitě hodně, asi 5. Asi 5. A byly v různých velikostech? Nebo? Velikosti zůstaly stejný, ale jenom ten úsměv nebo nějaká mimika se změnila. Aha. To skoro vypadá, že tady máme balonek s heliem, ale není to tak. Já musím najít ten hlas, skočím do nějaké pistole. Zpíval Karel Gott, ne? Hlas musí být v pořádku. Hlas musí být, no. Pamatuju si dobře, že máte celou dobu natáčení Kouzelné školky stejné kalhoty? Jo, to je pravda, mám stejné kalhoty. Opravdu se mnou jsou 23 let a už se nesmí skrčovat, protože by praskly. Takže to je velké nebezpečí. Pohyby jenom opatrně, jo. Budou i v O2 aréně? Budou v O2 aréně, jenom váha, mám ušitý i nový, takže jestli budou ty starý původní nebo ty nový. Zajímavostí O2 arény je, že tam bude 14 Michalů. Pro zajímavost pro vás. Jak to že? No, já se tam rozčtrnáctil, jak se to skloňuje? Rozčtrnáctím. Rozčtrnáctím. Je to jednoduchý, ano. To je pozor. Hele, je zpátky. Jak se to udělal? Ale to byla jenom chvíle. Jo, pardon. Jsme to zakřikli, ale už to vypadalo jako... To je hrozně zajímavý, jak to člověk neumí ovládat, co? Jasně, no. No, já hledám ten hlas, já nevím, proč jsem tam nahoře. Předprodej na tu prosincovou show začíná právě dneska. Jaké to je? Jaký jsou to pocity? Cítíte něco jako mrazení, brnění? Ano, to je odpověď. Mrazení, brnění. Je to taková zodpovědnost určitá. Vlezete do velkého baráku, potřebujete tam mít lidi, aby byla atmosféra. Takže to je určitě tak. A v každém případě je to loučení s Kouzelnou školkou, s mojí prací. A myslím si, že je to dojemný už v tuto chvíli, že mnoho lidí mi píše na Instagram, co to děláš, mě končí dětství. Hezky. Já mluvím. Nesmí to zakřiknout, musíme dělat, jako, že se nic nestalo. No. Je to vtipný, jako ze školky rovnou do důchodu, jo? No, tak no, ten důchod byl aktivní, ale není to o tom, že bych už neměl nápady, mám energii, sílu, že jo, ale myslím si, že v té Kouzelné školce jako jsem si užil hodně, měl jsem příležitost dělat cokoliv jsem chtěl, takže na to budu vzpomínat hezky a se mnou právě budou vzpomínat v O2 aréně všichni. I když přišel trošku bez hlasu, ale bojujem s tím a myslím, že jo, relativně dobře. Zatím to jde. Michal Nesvadba a jeho poslední příběh František a záhada zmizelých hraček. Tak se jmenuje Velkolepá show, která vypukne v prosinci, konkrétně 28. v pražské O2 aréně. Dnes začal velký předprodej. Co si pod tím představit? No tak rozhodně dvojhodinovou zábavu. Jsou tam prvky, které lidi ani neznají, ovládání laserových paprsků. Samozřejmě je tam zlo, je tam dobro, budou plakat. Je tam kluk na vozíku, který se chce setkat s Františkem. Je to dojemný, ale je to zábavný. Je to opravdový příběh, není to jenom taková, jen tak obyčejná show. Mm-hmm.
tak vždycky, když tady máme muzikanty, tak oni říkají, tak pro nás je to ta meta, jako dostat se do té arény, hrát před těma tisícovkama lidí. Kolik tam bude lidí? Kolik se nás tam vejde? Tak pozor, my budeme hrát na celý ploše, na té ledové ploše, i když nebudeme na bruslích, budeme mít speciální podlahu, ale bude tam jenom 4 tisíce diváků, tak proto děláme dvě show, protože asi ten zájem bude, tak aby se tam všichni vešli. No. Jako nepředpokládáme třetí show, nepředpokládáme. Počkat, koho to napadlo, ta Auto Arena? Auto Arena, no tak já jsem o tom jakoby tak přemýšlel, ale to je moc velká meta, že jo, pro herce, pro děti, ale je pravda, že mě tak trošku napověděl Leoš Mareš. Jo, on s tím má celkem zkušenosti, že? S autučkem. Takže jste to upekli spolu? Upekli jsme to spolu a on je tomu fanda, protože samozřejmě má roztomilou holčičku a tak už začíná vnímat a ty radárky mít i pro ten svět dětí. Vy jste ve větším prostoru asi nikdy nevystupoval, ne? No tak v Auto Areně jsem účinkoval, vždycky občas mi tam skočí ten hlas, to se omlouvám i zvukařům, ale v Auto Areně jsem samozřejmě účinkoval a umím jakoby hrát pro tolik dětí, nedělá mi to problém, ale nás tam bude 40 a dát dohromady tu skupinu těch tanečníků a všech těch inlineistů a koloběžkářů, to bude trošku voříšek. A možná, že budou mít větší trému než já. Tak mluvili jsme o tom, že ta show proběhne 28. prosince, to je těsně po Vánocích, takže se skoro nabízí, že by to mohl být vlastně relativně hezký vánoční dárek. Co to třeba vymyslet tu vstupenku v nějakém krásném balení? No to je dobrá věc, děkuju, předám jí dál tuto informaci, protože by to mohl být hezký vánoční dáreček, že jo? No tak to je hezký, děkuju. Vy jste říkal, že tam budete 14krát? Já tam budu 14krát, protože František řekne, no Michala znáte, protože Michal je opravdu všude. No a opravdu se objevím po celém tom stadionu. Bude tam 14 žlutých triček a 14 hnědých kalhot a budeme mít všichni paruky, takže budeme opravdu jednotní, budeme stejní. Tak to se na to moc těšíme, tak připomínáme, že společně s námi dnes na Frekvenci 1 právě 1. června na Mezinárodní den dětí Michal Nesvadba. Scéna už se vyrábí? Co? Ano, samozřejmě to se vyrábí. Všechno už je v takovém jakoby běhu přípravným. Některé věci, jako třeba hudba, se dělala daleko dřív, ale jako myslím si, že to stíháme úplně v pohodě. No a něco ještě zásadního, co bychom mohli třeba prozradit, nějaký překvapení. No bude tam překvapení, o kterém se nesmí mluvit. Tak budou tam překvapení. Zásadní věc je samozřejmě to, že děti jednak by měly mít čepice z bambulí. To je důležitý, protože jinak se mezi skříky nedostanou. To znamená i na tribuně čepice z bambulí. A ona bude zima, tak já si myslím, že budou mít. A pak musí mít sebou svítící tyčku, protože budou vyzváni, protože to zlo, které se tam objeví, je opravdu jakoby majestátné a jedinou slabou stránku má, že když se zlomí ta svítící tyčka, tak ho oslní a vlastně to zlo jako skončí. Ale to ty děti musí mít sebou, jinak nevyhrajeme nad zlem. Takže 28. prosince O2 Arena předprodej začíná právě dneska. Vy to berete taky jako svoje loučení s tou kouzelnou školkou, jestli jsme to dobře pochopili. Takhle jste to řekla krásně, proto se to jmenuje poslední příběh, jako vlastně v podstatě s Františkem a Faninkou, co jsem pro ně napsal, nebo teďko vlastně ještě se ten scénář dokončuje, ale je to tak, je to tak. Ale jinak já budu pokračovat dál, budu hrát pro děti a přesunu se na internet a tam budu nějak fungovat tak, jak mi to internet dovolí. Takže z vás bude teďka influencer vlastně. Aby ti tam úplně nezmizel, abych s nima byl. To je jasný. Takže ale na Instagramu tam budete muset fungovat asi docela dost, protože právě tam se současné děti pohybují nejvíc. No, to je pravda. To má každý dítě u sebe, že jo, v poledne, večer, přes den, tak to je pravda. Ale zase vás tam najde vždycky, takže to je taky výhoda. No tak jo, tak my moc děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Samozřejmě budeme vyhlížet už teď prosinec, jak už jsme tady o tom mluvili, krásný vánoční dárek vlastně pro ty nejmenší. A nejen pro ně, protože třeba tady byla i naše kolegyně Bára, která tuším, že je kolem 30, a ta taky z toho byla celá taková, ježišmarino, z kouzelné školky. Ano, je opravdu podstatné, že vlastně je to dárek pro všechny, co na té kouzelné školce vyrostly, takže opravdu jim 30 a víc. Tak my moc děkujeme, ať brzo potkáte zpátky svůj hlas. Já ho hledám. Michal Nesvadba byl s námi dnes na Frekvenci 1. Díky moc, ať se daří. Frekvence 1.